Ahoj holky, ahoj kluci, už jsem tady. Je to možné? Dveře vržou? Asi je budu muset promazat. No jo, ale kde pak? Nevržou, to se mi asi jenom zdálo. Františku, není tady. Tak já otevřu okno, aby tady byl čerstvý vzduch. Okno nám vrže? Ale ne, to snad... Ne, to ne, tady vrže něco úplně jiného. Františku, jsi tady někde? Ahoj, Michale, ahoj kamarádi, hned jsem zpátky. A je. František má něco na práci a musí to dodělat, tak ho rušit ani nebudeme. Víte co, holky a kluci, dnes si s vámi začnu hrát já. To bude něco. Co to? Slyšíte to? Je, já vržu. To nevržou dveře ani okno, ale to jsem byl já. Já už asi patřím do starého železa. Tohle až řeknu Františkovi. Ach jo, Františku. Ahoj Michale, ahoj kamarádi, hned jsem zpátky. No. Františku, poslechni si mě. Já vydávám nějaké zvláštní zvuky. No jo. To je co? Michale, co je pořád, no? Co je pořád? No? Já si připadám, jako, že je mi 150 let, já jsem asi zrzivěl. Cože ty? Počkej Michale, já jsem ti asi špatně rozuměl. Můžeš jít sem ke mně a říct mi to ještě jednou? To bych rád, Františku, ale já, jak vidíš, nemohu. Podívej se, poslouchej mě. Podívej se, jak vržu. Vůbec nic neslyším. Ach jo, ale tak ahoj Michale, nazdar kamarádi, hned jsem zpátky. No tohle, teď zase najednou nevržu, tak to já asi nevržu, ale kdo to tady dělá? Zeptám se Františka, ještě jednou. Františku! Ach jo, mě snad nenecháš si chvilku pohrát, co je zase? Představ si, Františku, že tady někdo vrže nám za zády a já nemůžu přijít na to, kdo to je. No, kromě tebe, mě a téhle nové panenky tady nikoho nevidím. Jo, tak ty máš novou panenku, jo? Ano, dostal jsem ji od dětí a teď si s ní hraju. Aha, já už vím, kdo tady vrže. Mohu si půjčit tu tvoji panenku? No, ale dávej na ní, prosím tě, pozor, je úplně nová, jo? Tak to se tedy neboj. No, Holky a kluci, o tom, že existují panenky, které zpívají, o tom ví, některé dokonce chodí, některé i mluví, ale o panence, která vrže, o ní jsem nikdy v životě neslyšel. Já omdlím. A to já taky. Vem si tu svoji panenku a já omdlím dneska taky. Bum.